Dalším přednášejícím je Ondřej Slačálek, který působí na Ústavu politologie Univerzity Karlovy na Filozofické fakultě. Znát ho můžete jistě z řady vystoupení, opět i odborných, i popularizačních nebo řekněme aktivistických. Z celé řady oblastí tak se odborně věnuje zejména teoriím mezinárodních vztahů. Tak ještě jednou. Problematice ideologie, nacionalismu, kulturním válkám a dějinám i současnosti sociálních hnutí. A my to budeme muset znovu nastavit. No, to je super. Já se omlouvám, já jsem udělal tu chybu, že jsem si připravil PowerPoint, který je dlouhý a jsou tam i fotky a ten text je v podstatě tak jako odkázaný na ten PowerPoint asi podobně, jako bylo to minulý vystoupení jako spojený s těma handoutama, takže bude dost obtížný ho bez něj rekonstruovat, ale zkusíme to. Navíc jsme pak zjistili, že se tam nepřekonvertovaly písmenka, takže ta srandovní činnost, co jsem dělal před chvílí, bylo, že jsem zmenšoval ty písmena, aby se tam ten text vešel, tak teď to patrně už nezmenšíme po druhý. No, o to bude zábavnější. Jinak teda moc děkuji organizátorům letní filozofické školy za možnost tady vystoupit. Už po druhý, já si ty možnosti vždycky jako velmi vážím, protože nejsem filozof, takže většinu těch pozvání jsem vždycky spíš odmítal a vždycky jsem přišel jenom jako, když jsem měl pocit, že mě to téma nějakým způsobem trápí a z té své pozice nefilozofa to můžu říct něco, co by vás třeba mohlo zajímat. To se mi stalo před pár lety s válkou, byl to takový hodně, řekněme, důmerský příspěvek a po druhý se mi to děje s nacionalismem, kdy vlastně výborně, třeba to fakt vidět. Bude to asi, pardon. Kdy vlastně to, čeho jsme svědky, tak je jako evidentní nárůst nacionalismu, nacionalistických nálad, politiků, kteří se hlásí k nacionalismu, ale zároveň jako od toho, co jsme byli zvyklí slýchat o nacionalismu, se to v nějakých podstatných bodech liší. A toho, co já jsem se pokusil, bylo přečíst si některé klíčové teoretiky nacionalismu toho posledních dekád minulého století a srovnat si ten obraz nacionalismu, který poměrně přesvědčivě vykreslili zejména pro přelom 19. 20. pro dlouhé 19. století, ale částečně s nějakou platností i pro to století 20. a zeptat se, v čem je ta odlišnost. A možná tu odlišnost zkusím na chvíli ilustrovat nějakými snímky. Tohle je hodně nedávný a vlastně vidíte tady člověka, který teda chtěl jako svými slovy spustit nějakou národní vlnu a nenapadlo ho nic lepšího, než jít na teda folklorní událost ve Slovácku a teď hrozně se to diskutovalo, jak není autentický, vypískali, nevypískali ho. To, co mně přišlo na tom nejzajímavější, že on jde vlastně spustit národní vlnu a opře se o fenomén, který je proti klasickému pojetí národa. Jo? Je to vyjádření nějaký spíš regionální kultury, která je vlastně tím národem historicky spíš glajšaltovaná, vyvlastňovaná. A pokud se tenhle fenomén politizuje, jako se to konkrétně teda se slováckým folklorem stalo za druhé světové války, kdy někteří jako lidé, kteří ho politizovali, tak požadovali odstržení Slovácka a jeho připojení ke Slovensku, tak to vlastně má spíš jako potenciálně podvratný pro národ konotace. A vidíme tady Donalda Trumpa, jak řeční při příležitosti Dne nezávislosti a ten jeho projev symbolizuje to, že vlastně
ty oslavy, které se chystaly 10 let a bylo to 250. výročí, tak byly vlastně ohromný failure, jako to, co mělo být o společnou oslavu amerického národa, se stalo stranickým projevem prezidenta, kterýho polovina toho národa nenávidí a který vlastně i ten projev využil k tomu, aby řekl, největší nepřátelé jsou komunisté a tím implicitně v jeho pojetí, jako v případě této osoby asi špatně zvolený slovo, tím jako mobilizovat proti jedné polovině toho národa. Ale máme tady další dvojici fotek, jo, jako řekli bychom historičtí rivalové, slovenský nacionalista, maďarský nacionalista, ale oni se stanou tak blízkými spojenci, že vlastně představitel maďarského nacionalismu se není schopen zastat maďarské menšiny a je tím dokonce se tím vlastně vystaví nějaké celkem silné kritice. Máme tady konečně fotky z inaugurace Donalda Trumpa a teď tady vidíme Donalda Trumpa v obležení, jak to říct, excesivně bohatých lidí. Je tady Musk, ale v pozadí vidíte Jeffa Bezose a Musk je velmi extatický, ano. Jo, vidíme tady něco z naší zahrádky, jako vidíme tady vládní koalici, která vlastně chce si vzít to nacionální téma, bránit Benešovy dekrety a najednou zjistí, že jako pokud jsou v Evropě nějaké politické síly, které by opravdu chtěly revokovat Benešovy dekrety, tak to jsou jejich nejbližší spojenci. Svobodní v Rakousku, spojenci motoristů a ANO a Alternativa pro Německo, spojenci Okamury. A teďka je to prý samozřejmě nepříjemná, delikátní situace, ale rozhodně to není něco, co by je na minutu přimělo revokovat to spojenectví. Jo a teda nemohl jsem si odpustit, tady vidíme vůdce té demokratické antipopulistické opozice Petra Fialu v době uprchlické krize, kdy tedy cítí potřebu se solidarizovat s Viktorem Orbánem a fotit se před jeho jako plotem proti uprchlíkům a vidíme, že vlastně ten fenomén toho nového nacionalismu jako jde hodně jako přes rámec té současné vládnoucí koalice, že hlavní strana té opoziční fronty se vlastně na řadě věcech shodne a její nejbližší spojenec je polská PiS. No, to mě vedlo ke 4 výchozím otázkám, jako co znamená situace, kdy vlastně získává na významu nacionalistická politika, ale strašně málo slyšíme, jo, stále víc slyšíme o nacionalistické politice, stále míň o národní kultuře. Jak se stalo, že vlastně pro ty nacionalistické politiky přestávají fungovat ta tradiční nepřátelství, nebo pro ně ztrácejí význam? Jo, nacionalista tradičně nepřátelského národa není jinému nacionalistovi rokem, ale spolubojovníkem. Čím to, že národ pořád funguje jako nějaký příslib rovnosti, i když ho reprezentují nositelé těch úplně nejobscénnějších nerovností, oligarchové tady ve Spojených státech amerických. A konečně, co se stalo s liberální demokracií a lze ji ještě zachránit, zejména pak před jejími zachránci. To bude spíš takový dovětek, který bude osobnější, názorovější. V tom zbytku se pokusím být věcnější. Začnu příslibem, který formulovala Julia Kristeva v roce 1990, takovou knížkou trojicí esejů, který rozvinula v debatě s francouzským hnutím SOS Racisme. Kdy vlastně mluvila o národu jako o něčem, co je potřeba neodvrhnout z nějakého antirasistického a emancipačního hlediska, ale zbavit všech těch jako nenávistných záští, který ona pomenovává hodně jako defenzivní nenávist, a udělat z něj spíš jako kulturní jednotku, která bude nástrojem dialogu, prostředkem vzájemného obohacování a vlastně i nástrojem nějakého přijetí. Jak můžete někoho přijmout, jak se můžete někomu otevřít, když jako nemáte, jako, když se nestotožníte s nějakou identitou, s nějakou i třeba minulostí.
Jo, takže je to vlastně takový hodně otevřený antixenofobní pojetí národa. Pokud vám připomíná Petra Pidharta, tak mě ho připomněl taky. A no, včera jsem byl potěšen, že tady zazněla taková velmi jako v rámci hrozně zajímavého příspěvku tady zazněla hrozně zajímavá obhajoba o klik, tak já se pokusím na tu, cítil jsem to jako legitimizaci způsobu, jakým obvykle mluvím, mimo jiné, a tak se pokusím to vzít trochu oklikou přes dva středoevropský myslitele, který asi znáte. Tím prvním je Ištván Bibo, který v roce 1946 se snaží popsat takové jako zvláštní patologie těch malých národů střední Evropy a vysvětluje je, jo, já jsem tady vybral nějaký citáty, tak asi do poloviny je vidíte. Jeho základní teze je, že vlastně k demokracii potřebujeme svobodu od strachu. Být demokratem znamená především nemít strach, nebát se lidí jiného smýšlení, jiného jazyka, jiné rasy, nebát se revolucí, spiknutí, zločinných piků, nepřátel, ponížení a vůbec všech těch imaginárních nebezpečí, která se stávají skutečnými právě tím, že se jich bojíme. To je nějaké jeho obecný východisko. A jeho problém, jako podle něj problém těch středoevropských nacionalismů, on tam mluví jmenovitě o Polsku, Československu a Maďarsku, je, že s touhle svobodou od strachu mají jako hrozný problém, protože jejich existence je nesamozřejmá. Jo, mají neustále pocit, že můžou zaniknout, že můžou jako zmizet a to je vede k tomu, co on označuje vlastně za politické patologie. Jo? Vede to k určitému typu, jako on to říká, falešný realismus, jo? Takový tý jako pozice, OK, jestli teda je existence našeho národa neustále v ohrožení, no tak si nemůžeme dovolit žádnou velkorysost. Tak musíme být tvrdý, protože ta otázka je existenční. Ale tou další patologií jsou takový jako rozvíjení různého typu kompenzačních velikářských fantazí a dalším problémem je to, co on označuje jako zapřažení kultury vědy a kultury do služeb národního sebevykazování. Jo, prostě když český nebo maďarský spisovatel dostane Nobelovu cenu, tak nejde o to, jak velký nebo jak zajímavý je to spisovatel, ale o to, že my jsme dostali Nobelovu cenu, svět si nás konečně všimne, jsme na mapě a podobně. A jako některé témata s hodně odlišným hodnocením jako by od Bibova převzal, byť ho necituje, Milan Kundera ve svém eseji Únos západu, kde teda elegantně vyjádří to, co tam Bibo analyzuje a říká, co je však malý národ, nabízím vám svou vlastní definici. Malý národ je takový, jehož holá existence může být kdykoliv uvedena v pochybnost. Je zajímavý, že Kundera si taky všímá role kultury, ale hodnotí v tom eseji odlišně než Bibo. Jo? On říká až takovým trochu stalinským jazykem, že teda tady je šťastný svazek kultury se životem, spojení výsledků tvůrčího úsilí s lidovou účastí v tiskostředoevropským revoltám znamení nenapodobitelné krásy. Jehož kouzlem zůstanou navždy poznamenáni ti, kteří tu dobu prožili. Asi na tom něco je. Včera jsme četli text Aleny Wagnerové, který o tom vypovídal svým způsobem, ale jen jazyk je hodně stalinský. Takže je tam vlastně pozitivní hodnocení té relevance kultury pro ty národy a toho jejich sebevykazování. A je tam zároveň jeden jako celkem zajímavý postřeh, že teda v moderním světě, on tam mnoha způsoby opisuje v podstatě proces globalizace, nebudu se do toho teď pouštět, tak vlastně všechny evropské národy mohou mít pocit, že jsou malé v tom jeho smyslu. To znamená, že jsou v nějakém ohrožení, že jejich kultura de facto zaniká. No, a teď zkusím to sumarizovat a říct si, co se stalo za těch skoro 40 let, které nás dělí od toho příslibu, Kristevina příslibu. Je to silný pocit, jako ten silný pocit, že západoevropské národy mohou
jakýkoliv západní národ mohou zmizet a dobře to ví, tak se objevil se v té migrační panice, v těch obrazech velkého nahrazení, které mají tu podobu, řekněme, opravdu konspiračních teorií, tak jak je šíří Yves Camus nebo Václav Klaus a Jiří Weigl, ale mají vlastně i takovou podobu, řekněme, nechci říct akademicky seriózní, ale ano, jako tak, jak ji formuluje třeba poslední kniha Samuela Huntingtona, a tak jak ji formuluje Tilo Saracen, a mají nějakou jako esteticky přesvědčivou podobu toho Michaela Houellebecqa. Je to nějaký strašně silný obraz jako velkého nahrazení a šíří se teda v obrazy nějakého úpadku a řekl bych, že ty dopady jsou takřka bibolovský, že vlastně to, co Bibo popsal jako falešný realismus, tak se rozšířilo a stalo se to součást politické kultury jako celého toho západu. Zároveň v čem se lišíme od Kunderova a Bibolova světa, to si tam nepřečtete, je to useknutý, v roli kultury. Kultura přestala mít zdaleka takovej význam. A když jako si uvědomíme, že vlastně národ je u Ernsta Gellnera definovaný jako překrytí té kulturní a politické jednotky, nebo u Benedikta Andersona jako společenství představy, tak to je nějaký posun. A to, co vidíme, je, že ty obsahy, které se šíří těmi nacionalistickými hnutími, tak jsou jasně a silně transnacionální. Jeden příklad je to, co popsal Rogers Brubaker jako nějaké kulturalizované křesťanství. Jako křesťanství chápané ne jako nacionalismus, ale jako nějaký kulturní marker, který říká, tady to je naše, tady to není muslimů. Jiným příkladem je genderová panika. Obsahy těch témat jsou vlastně, obsahy těch nacionalistických hnutí jsou vlastně šířené úplně transnacionálně. Národní kultura, pokud existuje, tak je strašně druhotná. Jo? Tak jako ano, alternativa pro Německo si postěžovala, že děti mají v čítankách málo německých autorů. Jo? Na Slovensku je jako ministryně kultury Šimkovičová, která občas jsem byl v pokušení jako mít pocit, že je taková, jako že vyvrací tu moji hypotézu, že falzifikuje tu moji hypotézu, že tam ta kultura je skutečně důležitá, ale jako vidíme, že v podstatě slouží spíš jako kouřová clona pro hnutí, kterému jde o něco jiného, kterému jde především o to jako zvrátit právní stát a jako koncentrovat moc. A tohle je kouřová clona, aby se opozice měla o čem bavit. Stejně tak jako asi pochopíme, že jádrem jako témat motoristů není Klempířova národní vlna, ať už ji situuje kdekoliv. A řekl bych, že jako, takže to je jako důležitý moment. Obecně infrastruktury národní kultury vlastně upadají, jako ztrácejí jako výraznější význam. A řekl bych, že pro nějaké úvahy o tom jsou důležitý postřehy dvou autorů, jednak historičky Holly Case, která jako zdůraznila, že pokud se noví autoritářskí politici něčím lišejí od autoritářských a totalitárních politiků 20. století, takže jim nejde o novýho člověka. Že nezajímá nějaký jako nový člověk, který překonává omezení. Ne, oni říkají, my vás máme rádi takový, jaký jste, jo? Což je taky, že? Proto taky se často pro popis těchto vůdců používá ten jazyk populismu, protože to je přesně ta představa, že už se chválí ten dobrý lid, který už existuje. Jo? Žádná transformace, žádný sebepřekonávání, žádný nový člověk a zároveň taková analýza francouzského sociologa a religionisty Oliviera Roua, krize kultury, kde teda on zdůrazňuje, že jsme ztratili nějaké národní kulturní rámce a odkazy procesu globalizace. On zdůrazňuje, což je podle mě sporné, že to není amerikanizace, že vlastně i že jsme se nenapojili na nějaké bohatství americké kultury, ale že jsme si i jí strašně jako sploštili, mluvíme všichni takovou jako verzí angličtiny, kterou označuje jako globish, a ztrácíme tím nějaké bohatství rámců a kulturních odkazů a vlastně simplifikujeme naše úsudky do často jako binárních kódů, ano, ne, dobrý, špatný a podobně. A v
V tomhle kontextu bych řekl, že pro nacionalistickou politiku už není důležitý národ jako nějaký pozitivní kulturní projekt, ale pokud tam je důležitá kulturní komponenta, tak vlastně není národní, ale je to negace domněle globální liberální kultury. A když teda nejde o národ, tak o co teda jde? Já už jsem to trochu naznačil, řekl bych, že jako explicitně tam je ten první a třetí bod, zvrat úpadku západní civilizace, což ale mnohdy implicitně nebo časy otevřeně znamená záchranu bílé rasy a zároveň návrat normálního světa před ideologií genderu s zeleným šílenstvím anebo, což je důležitý pro ty první dva body, nástup masové migrace. To znamená formát hodnot, která ta nová nacionalistická politika jako akcentuje, tak přerůstá národ a forma i obsahy toho nacionalismu se homogenizují napříč západními společnostmi. V jádru současného nacionalismu se ocitá, já jsem původně napsal mýtus, ale pak jsem si uvědomil místnost plná filozofů, bavit se o mýtu, či ne, napsal jsem obraz, jako nějaký obraz suverenity. Jo? Suverenita jako něco, k čemu bychom se měli vrátit a co nás může zachránit. A teď řekl bych, že je důležitý vnímat suverenitu jak z dola, tak z hora. Řekl bych, že z dola je suverenita nějaký nárok na ochranu, na obranu vlastního postavení, na kontrolu a hranice. Je to reakce na jako představu o globalizaci jako ve dvou významech. Za první teda globální konkurenci, to znamená čistě teoreticky o moje pracovní místo bych mohl soutěžit s kýmkoliv na této planetě a řada lidí to udělá lépe a levněji. A zároveň jako před globální solidaritou, která by mohla jako nárokovat, OK, tak jako buďte, postavte školu v Africe, zachraňte děti v Jemenu, vyřešte problém Bangladeše. Jako, před určitým typem jako bezhraniční solidarity, bezhraničně depolitizované solidarity, která může působit jako tlak. A proti tomu se teda staví kontrola, hranice, ochrana nějakého místa, kde nemusím konkurovat s tolika ostatními, kde zhruba kontroluju okolnosti svých životů. Suverenita vnímaná zhora, podle mě, jako já jsem tam napsal trochu blábolivě, jako protože jsem vůbec nevěděl, jak to obsat, mně se hrozně rozsvítilo, když jsem si to uvědomil v paralele, když jsem jako se snažil sledovat Trumpa, Mileje, Babiše, Putina, Orbána, tak zejména u některých z nich mi došlo, Macinku, že vlastně jejich pojetí suverenity se strašně podobá pojetí svobody jedince u pravicových libertariánů. Jo, prostě ten, kdo je z těch či o něch důvodů moci, tak má právo dělat v zásadě cokoliv. Jo? Ta suverenita je vymezení volné sféry akce a odbourávání jakýchkoliv zábran a překážek a ideálně nějaký typ koncentrace moci. Zároveň teda to vede k otázce, čí suverenita to vlastně je, přičemž je tam samozřejmě zvykově se opakuje suverenita lidu, ta je často vágní, probíhá často ad hoc, často se vlastně implikuje, že to je teda jako lid ve smyslu to bílé západní jádro, které je obdařené nějakými předdefinovanými cnostmi a velká část toho reálného lidu, lidí s tím občanstvím, lidí žijící na tom území se jako vypouští. Zároveň se vychází ze dvou důležitých premis, který nelze schodit jen tak ze stolu. Za prvý, že teda mimo národní stát nemůže existovat demokracie, protože pokud si představíme demokracii jako diskuzi, tak ta je zatím možná smysluplná do nějaký hloubky jenom v národním rámci. A zároveň, že pokud že teda jenom v rámci národního státu je nějaká možnost efektivně kontrolovat okolnosti našich životů. A obou platí, že jako jsou přesvědčiví zejména pro ten svět, který právě opouštíme a proto pojetí suverenity, který jako je vlastně spíš minulostí a který moc nesouvisí s pojetím suverenity těch nových nacionalistů.
důležitý body, za prvý teda se ztrátou národní kultury se vytratila velká část demokratického potenciálu národních států. Jo, to, co popisuje ten Olivier Roy, OK, pokud vlastně už velká část té debaty probíhá v globiš a sploštěně, tak nutně, jo, a je to třeba, ještě se to projevuje generačně do značné míry, no tak nutně tím pádem ten potenciál národní kultury, pokud sama takhle oslabila, pro demokracii je vlastně strašně oslabený. Zároveň v kontextu globalizované ekonomiky a soupeření impérií jsou ty možnosti kontroly, které ta suverenita nabízí, ve skutečnosti velmi omezený. Jako i ti nejmocnější aktéři teďka poznávají, když se snaží vést tu opravdu suverenistickou politiku. A vlastně to nekorigované uplatňování suverenity devastuje nějaký, to čemu se v teoriích mezinárodních vztahů říká jako mezinárodní režimy, a nějaká jako předvídatelnost, což může dlouhodobě poškodit všechny účastníky. Tenhle tah na suverenitu myslím, že je důležitý vysvětlit z nějaký krize moci, o který můžeme mluvit. Myslím si, že souvisí hodně s dlouhými 90. lety, s pádem východního bloku a s tím, že vlastně poučení z totalitárních režimů 20. století aktualizovalo klasický liberální téma boje proti absolutismu, boje proti nekontrolované moci a vlastně takovým jako důležitým, jo, tak jak se rekonstituovaly liberální demokracie, bylo hodně velký důraz na dělbu moci, brzdy a protiváhy, různý korektivy, včetně občanské společnosti, hodně takový jako jo, ta moc, když se koncentruje, tak je fakt nebezpečná, je důležitý jako ji hlídat a vlastně největší strach daný jako tím jasným historickým poučením, tak byl ze zneužití moci. Někteří autoři, jako Erik Posner, o tom mluvili jako o nějaký až tyranofobii, která vlastně vede k tomu, že ty liberální demokracie se částečně jako ze strachu před tím zneužitím moci nakazejí takovou jako institucionalizovanou sklerózou. A po roce 2008 řekl bych, že se stal jako s mnohočetnou krizí silně přítomným, a to napříč různýma ideologickýma táborama, opačný pocit. Jo, jako, OK, tak jako jsme zajištěni před zneužitím moci, ale má vůbec někdo moc jednat, něco udělat? Jo, má někdo moc řešit ekonomickou krizi, environmentální krizi, pro někoho třeba migrační krizi a podobně. Jo, ten největší strach už nebyl, nebo není možná stále, o tom mám velké pochybnosti, jako zneužití moci, ale absence moci. Jo. Ne to, že někde je nějaký zločinec, který ho neuhlídáme a on tu moc zneužije, ale to, že to největší tajemství ve skutečnosti je, že tu moc nikdo nemá. A řekl bych, že teďka jsme se dostali do nějaký zvláštní situace, že už zase máme velmi intenzivní zkušenost se zneužitím moci, máme zkušenost s tím, například s tím, jak se Donald Trump pokusil ukrást volby a jak teda byl navzdory tomu posléze zvolen. Jo, takže to klasický liberálně demokratický téma je jakoby reaktualizovaný. Ale to neznamená, že jsme se zbavili toho strachu z toho, že tu moc řešit krize, moc řešit problémy nikdo nemá. Jo, tady asi možná budu trochu skákat, nebudu vám teď rezimovat Gellnera, protože to by bylo nadlouho, ale jenom řeknu, že teda Ernst Gellner zdůrazňuje vztah mezi průmyslem, národem a rovností. Tu rovnost neakcentuje jako jedinej, ale myslím, že ji nejzajímavěji historicko-sociologicky vysvětluje, kdy říká, že ta agrární společnost potřebovala celkem fixní nerovnosti, průmyslová společnost, která dala vzniknout národu, jako naopak potřeba rovnou startovní čáru a nějakou rovnou soutěž, byla spojená vlastně s rovností na startovní čáře. A tím pomáhala s využitím také té jako národní kultury dosáhnout nějaké rovnosti ve výsledku, jako akceptovat ty nerovnosti ve výsledku. Tak, nikoliv dosáhnout nerovnosti ve výsledku, ale akceptovat nějakou míru nerovností ve výsledku, ale ty nerovnosti nemohly být tak velké, aby poškozovaly tu startovní čáru. A teďka ta moje otázka by byla, jak to, že
jak to, že to pořád funguje? Jak to, že jsou nacionalističtí politici schopní z velké části přitáhnout elektorát levice a jako působit jako ty, kdo útočí na elity, když zároveň reprezentují ty nejobscénnější jako podoby nerovnosti, to znamená buď teda vazbu k nejbohatším oligarchům, anebo nebo jako jsou oligarchy osobně. Jo a teďka ta radikalizace nerovností je evidentní, já jsem tady hodil pár odkazů, jo, asi tak nejsilnější je ta formulace Bruna Latoura, že vlastně určitá část těch elit žije už v úplně jako jiném světě. Jo? Vlastně něčem, když jsem si to četl, vzpomněl jsem si na Cybercomics Egona Bondyho, jo, kde on popisuje, jak teda jako ty zbytky těch elit nechají to lidstvo až na pár milionů, kterým budou sloužit, pomřít a odletějí na měsíc, tak Egon Bondy neměl tu fantazii, aby je nechal odletět na Mars, ale jinak měl, myslím, dost předvídavosti a fantazie. Nemusíme jít takhle daleko, abychom řekli, že prostě ty nerovnosti jsou tak drastický, že naprosto negují nějakou představu o rovný startovní čáře a jo, to je asi evidentní, ale vlastně možná i o nějakých sdílených světech. Jo, ta rostoucí úroveň nerovnosti jako hrozně vlastně připomíná slova, který padl tady před 2 dny, tady Petr zmiňoval Gaspara Mikloše Tamáše, maďarského filozofa, který vlastně už na přelomu 90. a 0. let hovořil o postfašismu a říkal, postfašismus je situace, kdy akceptujeme konec univerzálního občanství, kdy akceptujeme, že prostě velká část obyvatel této země nebude mít nikdy jako normální občanská práva, nebude nikdy žít normální životy, bude žít v nějakých jako zónách, táborech, jako budou prostě zbaveni klíčových práv. A řekl bych, že jo, Gaspar Mikloš Tamáš tehdy říkal jako tohle, jako, jo, tehdy byl vnímaný trochu jako lunetik. A myslím, že dneska už jako není. No. Že čím blíž to čteme, tak přibývá jako nějakého implicitního, někdy pokryteckého, ale vlastně přijetí toho, že to takhle je. A že je vlastně těžký, jo, i pro ty, kteří tuhle diagnózu nepřijali, tak je strašně těžký mobilizovat nějakou solidaritu s lidma, kteří jsou vytlačený do těch zón. A taková standardní odpověď levice a části liberálů je, představte si sami sebe v roli uprchlíka. A já se bojím, že to nepomáhá. Zkusím odpovědět proč. Jako, ano, oligarchie představuje zásadní radikální nerovnost, pokud jde o příležitosti, ale představit si sebe sama v roli uprchlíka znamená teda představit si, že moje společnost a můj život se ocitnou buď v troskách nebo přinejmenším v ohrožení. A vlastně asi, jo, a je to jako představa celkem mezní zkušenosti, a vlastně asi přitažlivější představit si, že mám ty bad guys na své straně. Že tady tyhle lidi, kteří dokázali uspět, dokázali se o sebe postarat, tak teď se postarají i o mě. Postaví ty zdi, ploty a ochrání mě před tímhle osudem. Jo, takže z jistého hlediska ta odpověď těch národních konzervativců je prostě jako smutný tak říct, ale je atraktivnější, je přitažlivější. A Tamáš teda spojoval postfašismus s nějakým jako koncem univerzalismu, ale říkal, jako on to rozvíjel v reakci na vstup Jörga Haidera do rakouské vlády a na první vládu Viktora Orbána v době, kdy ho teda většina Evropy ještě považovala za toho slušného, trochu pravicového demokrata, který to konečně natřel těm postkomunistům a levicovým liberálům, tak ho tady máme. A Tamáš říkal, no, ale ve skutečnosti ten postfašismus je situace, kterou jako manažujou často vlády fakt od těch konzervativců až po sociální demokraty. Všichni to tak nějak akceptujou. A ten Jörg Haider a Viktor Orbán, to je coming out, to je upřímnost. Jo? Oni to jenom vyjadřujou jako přímo.
A z dnešního hlediska je vlastně zajímavý podívat se na tehdejší neokonzervativce, na George Bushe a jeho obhájce, že vlastně ten neokonzervativismus z jistého hlediska byl vlastně pokus nějak se napojit, nějak se spojit, jako spojit konzervativismus a univerzalistickou rétoriku. Jo? Myslím, že v českém kontextu všichni známe Romana Jocha a myslím, že většina těch jeho rétorických triků, který píše články, tak je hodně o tom. Jako spojení vlastně velmi konzervativní agendy s velmi univerzalistickou argumentací. Takže vás ve finále jako vždycky zatlačí do kouta, že pokud nesouhlasíte s nějakou další válkou nebo jako nechcete spolu s ním být tak trochu, aspoň tak trochu antifeminista, tak vlastně pomalu jste obhájce, jako pomalu byste byl obhájce kritik zrušení otroctví nebo něco podobného. Jo? Tak jakože ten neokonzervativismus byl vlastně zajímavý pokus jako akceptovat, tak trochu využít univerzalismus pro prosazení konzervativní agendy. A z tohohle hlediska je zajímavý, že stejně jako lidé na pravici nevždy jsou příliš vnímaví k zásadnímu rozporu, já nevím, mezi trockisty a maoisty, jo, tak my máme sklon jako nedostatečně vnímat, jak zásadní je rozpor mezi neokonzervativci a národními konzervativci. Že vlastně ti neokonzervativci jsou tím jako výrazným druhým, vůči kterému se ty národní konzervativci vymezují, právě proto, že ten národní konzervativismus je ten coming out toho. Jo, my už nebudeme dělat kompromisy s univerzalismem, my na to kašleme. Jo, tady jsem chtěl mluvit o tom, že nacionalismus potřebuje obraz zlatého věku. Chtěl jsem si udělat pár vtipů na Snydera, ale na to nemám čas. No nebo všechno to bez těch vtipů. Jo, třeba Snyder jako říká vlastně, že důležitým rozdílem a proč Češi nerozumí politice, zatímco Poláci ano, jako je to, že Češi umisťují svůj zlatý věk do středověku, do takové relativně nepolitického období a ještě ho spojí s tím husitstvím, s pravdou a takovýma jako nepolitickýma věcma, kdežto Poláci umisťují svůj zlatý věk do raného novověku a do té šlechtické republiky a díky tomu rozumí politice a jo, toto je nějaké jako naše prokletí a taky prokletí některých národů, jako Bělorusové nebo Litevci, kteří váhali, že jestli mají imitovat Poláky nebo Čechy a jako ty jejich frakce, které se rozhodly pro Čechy, obyčejně špatně skončily. Jo, takže národ vždycky potřebuje zlatý věk a teďka ta zajímavá otázka, když se podíváte na ty postavy, které jsem tak jako evokoval v těch úvodních fotkách, jestli mají nějakou představu zlatého věku. A podle mě mají, ale jsou to v podstatě průmyslové dekády před plným nástupem globalizace, před Runaway Factory. Jo? Ten zlatý věk je relativně nedávno a to je ten normální svět, který oni slibujou zařídit hranicemi a cly. A teďka poslední část, poslední část zkusím, jako mě vyjdu z takového přesvědčení, že vlastně nepochopíme politický hnutí, pokud ho čteme jenom jako co říká, co si myslí, pokud ho nevidíme v interakci, pokud nevidíme jako v konfliktu s kým a v jakém typu konfliktu se to hnutí rozvíjí. A já jsem teda sice naznačil, že jako ten klíčový konflikt pro ně podle mě je konflikt s neokonzervativci, a to je taková přece jenom trochu bratrovražedná válka. A teď se budu teda jako věnovat spíš tomu, co se označuje jako kulturní války a někdy redukuje na konflikt mezi takzvanými liberály, takzvanými konzervativci. A v něčem jako by nám mohla pomoct k rozumění těm kulturním válkám taková debata, která tak úplně neproběhla, kdy v 70. letech publikoval Ronald Inglehart svou knihu Tichá revoluce, kdy vlastně mluvil o tom, že se základem politiky a jako stane vlastně hodnotová proměna západních společností směrem k tomu, co on označil jako postmateriální hodnoty, to znamená, kam zahrnoval péči o životní prostředí
antirasismus, feminismus a podobně. A říká, že to je vlastně příležitost pro nějaký nový typy politických aktérů typu zelených. A Piero Ignazi v roce 1992, italský politolog, napsal na to takovou jako odpověď, kdy mluvil o tiché kontrarevoluci a kdybych to měl jako jak hodně kondenzovat, tak v podstatě řekl, no, jako je to pěkná sociologie, ale tak úplně nerozumíš politice. Jo? Politika je vždycky o nějakém konfliktu a sporu. Jo? Když řekne, že se něco stane základem politiky, tak to nebudou jenom ty hezký emancipační aktéři, ale pokud se tyhle témata a tyhle aktéři dostanou do centra, no tak se do centra dostane konflikt a dostanou se tam taky jejich odpůrci. To znamená, Piero Ignazi vlastně vysvětlil prominencí těchto témat nástup jako a nový význam krajní pravice. Hovořil o tom, že a on byl zlejší, než jsem ho rekonstruoval. V podstatě tomu Inglhartovi řekl, že má nejenom špatnou, jako nejenom, že má dobrou sociologii, ale nerozumí politice. Ale i ta sociologie má trochu závady, že si prostě nevšiml, že pro určitý části společnosti jako ty materiální problémy jsou stále jako klíčový, ale že vlastně ta situace, kdy ty střední a vyšší střední vrstvy zdůrazňují ty témata těch jako postmateriálních hodnot, jim dává jako vlastně dobrý cíl, kam se trefovat. Jo? A jako, pokud teda pro tyhle vrstvy je takhle důležitý antirasismus, takhle důležitý antifeminismus, no tak jak je nejlíp napadnete? No tím, že plivnete na to, co je pro ně posvátný. A to je taky část jeho vysvětlení. Jo? To vysvětlení Ronald Inglehart ve svých pozdějších textech, který asi o 30 let později napsal s Pipou Norris, v podstatě akceptoval, označil to za reverzní tichou revoluci, když chtěl vysvětlit Trumpa a Brexit, Ignazi ho nikde necitoval, ale to už tak bývá. A takovou druhou analýzou, která by nám mohla pomoct, jsou dvě knihy Jamesa Huntera. James Hunter proslul v 92. knihu Culture Wars, anebo Válka o duši Ameriky, tuším je podtitul, kde právě popsal spory mezi těmi v zásadě můžeme říct konzervativci a liberály a všiml si, že to je jako útok na nějaký sdílený veřejný prostor, sdílený hodnoty a končí to jako vlastně ačkoliv se obě dvě ty strany ohání nějakýma univerzalistickými hodnotama, tak nakonec je to zápas o to, který partikularismus převládne. To, co je zajímavé, že když to čtete, tak máte pocit, že to je hrozně americký. Jo? Že jako role náboženství v politice je tam úplně, že to k nám za stolik nemluví. V roce 2024 vydal knihu Democracy and Solidarity, což je teda jako trochu vlastně pokus podívat se na to znova, na ty současné konflikty a když to čtete, tak máte pocit, jakože tam je furt strašně moc amerických reálí, který neznáme, ale jinak ty obrysy těch konfliktů jsou jako hodně povědomí. A toho, čem on, jako, je to strašně dlouhý, strašně zajímavý popis, ale já z něj vytrhnu dvě věci. Jednak on mluví o nějakém pasivním nihilismu. Jo? Nikoli o tom, že vlastně jako, že se nějakou společnou gramatikou stane negace hodnot, které by mohly být sdílený. Prostě, a není to aktivní nihilismus, jako že by, ti lidé, kteří se toho účastní, jsou pasivními nihilisty, mají nějaké hodnoty. Ale zároveň mají strašně silné obrazy nepřátel, v důsledku kterých nejsou schopni a ochotní ty hodnoty sdílet. Dalším momentem je minimálně zdánlivá kulturalizace politického prostoru, jsou to boj konzervativců a versus liberálů na základě hodnot. A je to taková, já bych tomu dodal, že to je taková jako vzájemně působící morální panika. Jo? Vy znáte možná ten koncept morální paniky, že teda většina pronásleduje menšinu, nějaké, ať už to jsou Židé, Romové, nebo třeba nějaké hudební subkultury, nebo nějaká migranti. A teďka ta sociologie morálních panik, jaký rozvíjel Stanley Cohen, zdůrazňovala, že to jsou nějaké třeba dlouhé, ale prostě epizody, které mají začátek a konec,
které mají rozuzlení, že v tom, že to je založené na nějakém obrazu nepřítele, který je stereotypní, ale že v tom stavu není společnost schopná žít dlouho. A to, co se děje, je, že v něm vlastně žijeme permanentně a že tím nepřítelem už není nějaká menšina, ale ta fiktivní druhá polovina společnosti. A stále častěji je to vlastně válka fašistů s komunisty. Jako Trump popíše tu druhou půlku Ameriky jako komunisty nebo potenciálně nesvedené lidi. My máme často sklon vnímat Trumpa jako fašistu. A James Hunter se vrací se občas vracíme k Bělohradskému, oni tam mají Richarda Rortyho jako takový objekt nějakého resentimentu za 90. léta a říká, což si úplně nemyslím, že problém je kontingence, Rorty udělal všechno kontingentním a pak se prostě rozhodl, že teda na čistě kontingentní bázi, čistě nahodile, bude jako tím hodným člověkem. Jeho současní následovníci nemůžou tohle jeho gesto zopakovat. Nemůžou se rozhodnout, že budou hodní, prostě proto, že čelí zlu. Že čelí tak ohromnému zlu, že prostě nemůžou být hodní. Nemůžou si to jednoduše dovolit. No a konec nějakého společného základu znamená konec hegemonie. Konec moci, která by byla založená na nějakých aspoň částečně sdílených předpokladech, diagnózách situace, které by byly jako do jisté míry jako převládly, do jisté míry dokázali, jako vytvořili situaci, kdy je nějak akceptují i jejich oponenti. Moc se mnohem víc opírá, jak to popsal Skutlež, o fakticitu, infrastruktury a technologie, je mnohem méně vyjednatelná. A v tomhle kontextu bych řekl, že vlastně jakkoliv, zkusím to shrnout rychle, pardon. To, co si myslím, že teď k čemu teďka dochází, je na jedné straně hegemonie bez politiky a to je to, o čem vlastně byla zajímavá diskuze včera, a to je nějaká pozice oběti. A tady padla otázka, jak to, že ta pozice oběti je tak všudy přítomná, že i prostě prezidenti nebo premiéři, vůdcové svých zemí se můžou k ní přihlásit, můžou jako si nárokovat vlastně pozici oběti. A teď samozřejmě má to nějaký kulturní důvody, které tady, myslím, zazněly, ale řekl bych, že to taky jako souvisí s tím, že se strašně destabilizovaly ty pozice menšiny a většiny. Jak z hlediska role internetu a proměny té jako mediální sféry, tak z hlediska těch kulturních válek. Není vlastně jasný, kdo je v jakém kontextu, kdy menšina, kdo je většina. A tím pádem řekl bych, že pro většinu politických hráčů je vlastně výhodný to kombinovat. Jednu chvíli jsou utlačovanou menšinou a jednu chvíli si nárokují většinový stanovisko, protože se opírají v podstatě o sedimenty nějaký minulý hegemonie, ať už to jsou lidský práva, ať už to je národ, ať už to je západní civilizace. Ty hegemonické stanoviska můžou být jako různý, ale vlastně patří, všechny se opírají o nějakou jako minulou hegemonii. A to je druhý moment, nějaká politika bez hegemonie, kdy vlastně obě ty dvě strany, podle mě tu jejich taktiku můžeme označit za něco jako sebepopírající revoluci. Že obě ty dvě strany na základě sedimentů těch jako minulých hegemonií prosazují často velmi radikální reformy nebo radikální změny. V případě té části, která bývá označená jako liberální, jsou poměrně zásadní změny v genderovém řádu. V případě té části, která bývá označovaná jako konzervativní, to jsou poměrně, jako to jsou útoky na liberálně demokratické instituce. V obou dvou případech to je, a teď můžeme na to mít různý názor obsahově, já třeba s těma změnama v genderovém řádu souhlasím, s útokem na liberálně demokratické instituce většinou ne, ale jako v obou dvou případech to jsou celkem zásadní změny. A v obou dvou případech se při jejich prosazování popírá, že to jsou zásadní změny. Říká se, to je jenom aplikace liberálních principů rovných práv tam, kde jsme to ještě neviděli. To je jenom
revoluce zdravého rozumu, když už teda nějaká revoluce, jak řekl Trump při své inauguraci. Teďka poslední, skoro už závěr, poslední 3 slajdy. Myslím, že obě dvě ty identity se proměnily. Já jsem dlouho přemýšlel, jak pomenovat politický koncept, který je za jako Trumpem, Orbánem, Netanyahuem. Dlouho jsem přemýšlel s Putinem a pak jsem pochopil, jo, máme asi všichni takovýto dilema, že nikdo nechcem skončit jako Timothy Snyder a Jakub Janda a další, kteří si prostě myslejí, že jako vlastně hybatelem všeho je Putin. Jo? Putin eskortoval Trumpa do Bílého domu a všechno tady rozhodují fake news a boti. A myslím, že často padáme do druhého extrému, že se na to Rusko jako vůbec nedíváme, že ho nevnímáme jakoby souvislost s náma, je to nějaká prostě nešťastná díra v zemi, kde moc četli Dostojevskýho, jak by nám řekl Martin Putna a rádi trpějí, jo, slovy Martina Putna, rádi oni jako oslavují utrpení, rádi to masochistická kultura, která s náma nemá nic společného, jo, a ve skutečnosti jako pro mě bylo takový hluboký osvícení, když jsem si uvědomil, až extáze, když jsem si uvědomil, že tam ta souvislost je a že vlastně jako když něco nevíte, zeptejte se Putinových politických technologů. Jo? Že vlastně koncept, který formulovali Surkov a další Putinovi političtí technologové už v 0. letech, koncept, kterému jsme se všichni hrozně smáli a právem, koncept jménem suverénní demokracie, jako vystihuje strašně moc podstatného jako ze všech těchto proudů. Protože jako její důležitý rozměr je koncentrace. Jo, jako my se to všichni smáli, protože to splete dohromady vlastně nějaký základní atribut státu v mezinárodní politice s politickým programem dovnitř. A tím to taky bylo strašně nebezpečný, protože Putinovi tenhle koncept umožňoval vlastně prohlásit svoji opozici za nějakou zahraničně politickou hrozbu. No ale řekl bych, že to je koncept, který jako v nějakých modifikovaných, mírnějších podobách jako se prosazuje. No, že teda důraz na suverenitu, jak jsem o tom mluvil, důraz na koncentraci moci, jasný rozlišení insiders a outsiders, jasný odlišení těch jako ve jménu, kterých děláme tu politiku a těch cizinců, ať už jsou to vnitřní nebo zahraniční cizinci, vylučování opozice z národa prostřednictvím labelování jako zahraničních agentů. Jo, to je přece přítomný napříč těma případama, byť se to strašně liší. Jo? Řekl bych, že ta základní odlišnost je, když se suverénní demokracie aplikuje v suverénní zemi, což se myslím, jako v tom řekněme, širším západním okruhu stalo 3krát, v Rusku, v Izraeli a ve Spojených státech amerických, tak to nevím, jestli to je pravidlo, ale zatím vždycky to vedlo k válce s prvky genocidy. Jako k válce, která nebrala ohledy. Vždycky, jako, jo, v případě toho Iránu můžeme teda nejvíc vést spor o tom, do jaký míry tam ty genocidní prvky byly, ale Trumpovo prohlášení celá vaše civilizace může zaniknout jasně genocidní projev. Takže vždycky to vedlo k válkám s prvky genocidy, když se to setkalo s reálnou suverenitou. Maďarsko a Česká republika naštěstí nejsou suverénní, takže tam jako to jako se nelze realizovat naplno. Uvidíme, jak moc suverénní jsou Německo a Francie. Teďka, jo a taková důležitá, ještě omlouvám se, poslední důležitá charakteristika jako těch konzervativců. Jo. Ten James Hunter ukradl Nancy Fraser sousloví subalter kontraveřejnosti, který ona razila ve 92. roce v podstatě pro popis nějakých subkultur, vyloučených a vyděděných skupin, který velmi často pro svoji emancipaci jako rozvíjeli nějaký subkulturní prostředí, už to bylo, já nevím, jako určitý podoby LGBT hnutí nebo jako nějaký jiný subkultury
v Čechách si asi můžeme třeba do jistý míry představit jako underground a dissent. Jo, někdo, kdo je prostě vyloučený z té oficiální veřejnosti v té či oné míře, tak rozvíjí svoji vlastní kontraveřejnost, která je založená na hodně silným odmítnutí té oficiální veřejnosti. A proto Nancy Fraser to byl vlastně jako důležitý pojem k analýze emancipace. A ten Hunter ho ukradl a říká, vlastně pokud chceme pochopit trumpismus a tu jako širokou frontu a to, jak dobře funguje, aspoň zatím, uvidíme, co s tím dělá válka v Iránu, tak vlastně je strašně dobrý tenhle pojem. To jsou prostě kontraveřejnosti, který sami sebe chápou jako subalterní, nevždy to je pravda, a který vlastně strašně moc zapomenou ve jménu té solidarity proti tomu liberálnímu mainstreamu. Jo, a to je, řekl bych, jako strašně důležitá charakteristika, proč takhle široký koalice, jo, tak podívejme se jenom na to, kdo všechno a z jakých všech proudů sedí za Okamurovu SPD prostě v parlamentu a jak to všechno dobře funguje ještě s takhle jako širší koalicí. Stejně tak se podívejme na trumpismus od prostě pravicových libertariánů až po evangelikální fundamentalisty. Strašně dobře to funguje. Teďka, jak se proměnila ta druhá strana? Jo, tím stále častěji rozvíjeným jako tématem je militantní demokracie. Václav Bělohradský o tom napsal hrozně zajímavý kritický článek, který, myslím, dobře shrnuje věta o liberálech. Zvěstovali světu, že místo moci je prázdné, pak se toho lekli, jo, kdy vlastně ti liberálo, jako já jsem hledal nějaký jiný pojem a napadl mě samý takový jako liberalismus vyděšení, nebo a pak nakonec ta militantní demokracie asi nejlepší, taky protože to je skutečně program části liberálů, který říká, no pokud čelíme takovýhle hrozbě, no tak musíme odhodit rukavičky, tak se musíme prostě přestat omezovat. Jako je nutný zaprvé teda pomenovat jako totální nekompetenci velké části společnosti, která volí opakovaně, nechá se zmanipulovat a volí ty populisty a národní konzervativce. Jo, to k tomu vlastně, o tom byla z velké části debata o postpravdě. Jo, jako ten pojem vlastně implikoval epistemologickou jako delegitimizaci na základě nekompetence velké části společnosti. A je třeba ve jménu obrany demokracie používat i nedemokratické prostředky. Jako nějakým způsobem jako relegitimizovat cenzuru například. Jo? Uvažovat o zákazu některých politických stran, které jsou ohroženy. A potažmo kolem jako druhou implikací té militantní, nebo ne už militantní demokracie a téhle reakce je vlastně vytvoření příliš široké fronty, která v praxi nefunguje. Jo? Že vlastně tou první a nejklíčovější prioritou je obrana demokracie, takže se na ní musí potkat všichni, od rodiny Bushových až po AOC a Bernieho Sandersa. Jo? Neokonzervativci, neoliberálové, demokratický socialisti. Od Ivana Bartoše až po Marka Bendu. Všichni. Jako, co z takovýchhle široký front zejde, v podstatě devastace politiky, jakožto nějaký sféry pro možnost prosazovat nějaký specifický programy, specifický zájmy a situace, kdy vlastně to nějakou dobu funguje a pak to vede k všeobecné frustraci. Jan Sova, když reflektoval důvody, proč teda prohrála PiS a následně po roce a půl nebo 2 letech vyhrál její kandidát na prezidenta, tak říkal, no protože taky takhle široká fronta vlastně nedokázala nic splnit různým skupinám, jo, byla taková jako politika teplý vody z kohoutků, jako, no, tak věci fungujou nějak a that's it, buďte spokojení. A teď už poslední slide, tak tady jsem se snažil mluvit věcně, tady zkusím mluvit za sebe a jak v tomhle kontextu přemýšlet o záchraně liberální demokracie, zejména před jejími obránci a řekl bych, že nějak z toho, co jsem řekl, vyplývá, že zaprvé je potřeba jako opustit tu binaritu. Že je vlastně nutný, aby existoval nějaký třetí pol, já ho označuji jako ekosocialistický, a který by požadoval to, co označuji jako ekosocialistickou liberální demokracii.
A řekl bych, že 3 takový, a to už hážu do diskuze, 3 takový klíčové věci, které by jako mohly tyto obránce liberální demokracie odlišit od těch militantních demokratů, je za prvý jako pomenovat jako problém fetišizaci soukromého vlastnictví. V situaci, kdy je zjevným ohrožením liberální demokracie a zjevným zdrojem řady patologií, včetně toho neonacionalismu, oligarchizace, tak prostě je jako klíčovým komponentou programu obrany liberální demokracie masivní redistribuce a jako nějaká podoba kontroly, možná vyvlastňování, možná nějakého jiného typu, ale každopádně jako demokratické kontroly soukromého majetku. Potom jako nějakým způsobem odpovědět na tu otázku moci a zneužití moci. Jako vzít vážně jak tu otázku brzda protiváh, tak té neúčinnosti. To, co si myslím, že je vlastně strašně návodný a inspirativní, jsou ty debaty o nových demokratických institucích, o losování, o jako občanských panelech a myslím, že je potřeba dostat je do té velké debaty, jo? Že je fakt absurdní, jako proč já po nějakých karambolech uznávám, že jako dává smysl dvoukomorový parlament a že je často důležitý. Ale proč tam mají být jako lidi nad 40 let? Podle mě je to teda z řady hledisek problematický. Někdo pod 40 by měl kandidovat a udělat z toho case, ale hlavně, jo, proč by to nemohla být sněmovna volená losem? Jo, proč by nemohla... Jo? A poslední věc, otevřít nějak otázku dobrýho života. Jo? To je něco, co konzervativci tlačej, liberálové předtím uhejbají a říkají, že to je úplně soukromá věc. A levice podle mě je v takový divný mezifázi, že jako napůl je taky vyděšená z těch konzervativců a říká, je to soukromá věc, a napůl vlastně tématizuje otázky dobrýho života často velmi radikálně. A myslím, že je potřeba to dostat nějak do souladu. Omlouvám se, jsem mluvil trochu díl, než jsem chtěl a těším se moc na diskuzi. Děkuji, Ondro. A ku podivu nevidím nikoho se hlásit. Mám takovou poznámku. Přece ve Spolkové republice Německo je ta horní komora nějak dodaná nějak z těch regionů, ne? A často ještě z nějakých institucí, takže tam to funguje. A my na tom vůbec tady nehledíme, nikdo to nevidí. Že je to možné. No ne, dodaná z regionu, tak tady taky je ten regionální princip, ale myslím, že důležitý je ten los, že to je náhodný výběr. No, děkuji za přednášku, která byla na mě, řekl bych, až příliš zajímavá, protože tam bylo tolik tezí, že jako by musela být ta diskuze tak jako po každých 10 minutách, aby jsme mohli probrat to téma každé, ale já bych se zkusil, protože ty vlastně si začínal na tomhle nacionalismus bez národu, jak to tam teď visí ten název, a pak vlastně ten závěr, už jsme se bavili spíš o liberální demokracii, tak mám pocit, že se to trošičku jako by tematicky posunulo, tak mě jenom napadá vrátit se jako k tomu názvu, k tomu oznámenému tématu a zeptat se vlastně na ten národ. Když jsi mluvil o tom teďkom na konci, co by se tak jako dalo udělat jako nějaká hráz proti tomu návalu toho národního konzervatismu, tak jestli by třeba bylo i na místě zkusit pracovat nějak jinak, ale než oni s tím národem, nebo jestli je to úplně jako mrtvý. No, to si myslím, že je skvělá otázka, na kterou nemám dobrou odpověď. A myslím, že to hodně záleží na národním kontextu. Že třeba levice v Polsku s tím pracuje mnohem víc než jako česká levice a řekl bych, že to působí mnohem autentičtějc, než by to jako, jo, že v českém kontextu myslím, že Ladislav Holý jednou řekl, že jako český nacionalismus se projevuje především svým jako popíráním a takovým jako trochu takovou cynickou distancí. Jo, jako takovým jako, no, to jsou oni, ostatní. Slováci jsou nacionalisti, Poláci, Maďaři. A myslím, že to je kontext, v kterým je jako hodně a to je jedna věc. Jo. Pak
obtížný jako tohle si představit. Zároveň, že jo, existuje tady přesně příklad tohohle, a to je Masarykovo pojetí národa, jo, který bylo přesně v podstatě to, co ty říkáš, jako snaha teda jako mluvit o konceptu národu nějak jinak než ty odporní mladočeši a ty národosoci, a jako vlastně spojit ho s nějakýma univerzalistickýma hodnotama. A jako řekl bych, že Masaryk to tak jako zajímavě otestoval, i v tom, jako, a je v tom i nějaká jako velikost v tom jeho pokusu, ale zároveň jako je to takový balvan trochu, jako že nikomu se asi do těch jeho bod moc nechce a řekl bych jako z dobrých důvodů, jako jednak se to totálně vyprázdnilo, jo, dovolává z toho, že Tomáš Sedláček, a zároveň se to muselo spojit a teda jako, zřejmě si něco přečet, nebo nějaký robot mu to udělal výtah, jo, jako fakt, jako si tam najde, jo, každej si tam najde, a řekl bych, že tam je taky spousta jako myšlenkových, jako že to je ukázka toho, jak to vlastně vždycky musí vést k manipulacím, kompromisům, lhaní a takovým jako vošklivým lhaní, jo, takže jako v něčem to je kronika jednoho selhání, jo, jakože ten Masaryk jako se vrátí z toho exilu a teď má potřebu v tom parlamentu říct v tom svém nástupním projevu, že teda jako ta naše revoluce byla jedinečná, protože my jsme nikdy nelhali. Teď samozřejmě ty 4 roky lhal, až se mu od pusy prášilo. A je to normální, jako to se tak dělá, zvlášť za války, zvlášť jako v politice, zvlášť za války, zvlášť když jako chceš založit stát. A on má potřebu říct, že nikdy nelhal. To je svým způsobem perverzní, to je svým způsobem vlastně horší než ta jako normální špinavá politika, jako tahle politika, která si teda jako strhne na zem to nebe velkých ideí a zapojí je tak trochu do služby. Jo, takže myslím, že i tenhle příklad, jako to, jo, který já bych řekl, že někteří naši přátelé, jako Jakub Patočka, si myslí, že díky tomu, že tady máme ten vzor toho Masaryka, tak jako nám tuhle možnost vlastně dává a já se bojím, že nám ji tím spíš blokuje. Nicméně si myslím, že jako v nějaký podobě, jakože pokud jo, tak to jde dělat jenom tak, když je u toho člověk autentický. A co si myslím, že je třeba, v čem si myslím, a ty jsi v tom autentičtější než já, že ty skutečně jako promýšlíš národní minulost a napsal si jako úžasný historický román a jako jo, mluvil jsi tady o těch spisovatelích, který já nejsem hudebnících, který já nejsem schopný poslouchat, ale to co jako, ale i přesto mě ta přednáška jako hrozně nadchla, takže někdo to umí, jo? Možná, že pro tebe to je cesta. Myslím, že na nějaký kolektivní úrovni bych řekl, že třeba péče o jazyk je takový jako důležitý moment, který je vlastně trochu předpolitický, ale zároveň podle mě emancipační. A který je jako důležitý a o kterým jako práce s jazykem, péče o jazyk, obrana vlastně jazykové diverzity jako něčeho, co je hodnota, tak jo, tam to vidím jasně, jinde to nevidím a možná ty to vidíš líp díky tomu, že, jakože to autenticky děláš. No pardon, jenom rychle, obrana diverzity, tam u toho jazyka není jenom ta diverzita důležitá, ale že to je jazyk, my to třeba řešíme v tom časáku, co vydáváme na AVU, do jaké míry máme dělat ty články už jenom anglicky a do jaké míry ještě držet tu češtinu, kde je důležité to, že ty mluvíš pořád ještě i jako odborník stejným jazykem, jako tvoje teta, no moje teta, babka, jak se jim říkalo babky včera, babky demokrat. Takže nejenom diverzita, ale on to má ten jako koherentní takový nějaký aspekt. Souhlasím. Tam to vidím jasně, jinde to tak jako jasně nevidím, ale myslím, že to je důležitý téma na nějakou debatu. Václav, potom Josef, potom Pobřeží. Já bych se ještě vrátil k té otázce, kterou taky si tam nastolil v jednu chvíli, totiž jak se slučuje ten nacionalismus s tou nerovností, zejména vlastně v té moderní podobě toho nacionalismu. A myslím, že Arendtová na to poskytuje docela zajímavou odpověď, když ukazuje,
jak ten nacionalismus vlastně souvisí se vznikem teda těch moderních států, kde vlastně dochází k proměně práce, že jo, a vůbec těch hospodářských činností, takže vstupují na veřejnosti, domácnosti, že jo, a ona tam ukazuje, jak se z těch novověkých států stávají ty gigantické domácnosti, kde vlastně hlavní náplní politiky se stává ekonomika, že jo, respektive hospodářská činnost. Nakonec pak jako tím hlavním úkolem těch vládců je teda jako zajistit ten růst toho hrubého domácího produktu a pak ho rozdělit mezi ty členy té gigantické domácnosti vlastně, jo. A ona ukazuje docela zajímavě, že vlastně tomu modelu ty gigantické nadrodiny, že odpovídá jako vlastně dobře ten národ, jo. Což je vlastně v kontextu Evropy, že jo, je to naprosto umělý konstrukt, ale není náhodou, že prostě tyhle umělé konstrukce zrovna v téhle době teda rostou jak jedovaté houby po dešti, že jo, v tom, zejména v tom evropském prostoru. Ale ona taky, že jo, upozorňuje na ten protiklad mezi tím veřejným a privátním, respektive to, na čem byla založena ještě ta antická demokracie, a tam ona zdůrazňuje, že ta domácnost přece byla založena na nerovnosti, na rozdíl od toho veřejného prostoru. A mě to spíš jako vlastně svádí k myšlence, že ten nacionalismus vlastně moc jako tu rovnost v sobě neimplikuje. A že naopak vlastně tím, že vlastně jako odpovídá té společnosti práce, která se samozřejmě jako realizuje v těch dvou podobách, jak kapitalismu, tak potom toho komunismu, jo, tak prostě nakonec jako ten nacionalismus je něco, co tomu docela dobře odpovídá, ale co zároveň v sobě neimplikuje rovnost, ale naopak nerovnost. Jo. A tím se dostávám vlastně k základní otázce, která mě tam teda trošku chyběla v tom, jakkoliv to bylo strašně zajímavý. Totiž vlastně, co je důvodem té krize, jako, nebo otřesu důvěry v ty demokratické instituce, že jo, a v ty tradiční demokratické strany, což je podle mě nějaký vývoj, který pozorujeme zjevně nejpozději, teda od finanční krize, že jo, 2008-2009 přes tu krizi teda migrační a její kulminaci a tak dále. A tam vlastně pozorujeme ten nástup toho konzervativního nacionalismu, toho autoritářského populismu, těch jako až vlastně někdy jako extremistických a protisystémových stran. Jo. A mně se zdá, že tomuhle je třeba taky věnovat jako dost velkou pozornost. Jo. Proč teda vlastně tomuhle otřesu důvěry dochází, ale vlastně důvěry nejenom nějaký jako kulturně politické pozice, ale opravdu jako v demokratické instituce, strany a možná demokratický systém jako takový. Jo. A tady jako, já nevím, já tu odpověď teda základní nacházím, jakkoliv chápu, že to je mnohem složitější. A jednu z základních odpovědí nacházím právě v tom strašném pronutím toho privátního a veřejného, kdy vlastně ty privátní zájmy, ty privátní ekonomické a hospodářské zájmy naprosto kolonizují postupně ty veřejné instituce a vlastně tím se úplně odcizují svýmu cíli, že jo, svýmu smyslu. A to prostě vede k nějaký ztrátě důvěry, pocitu reprezentace, že jo, a tak dále. A samozřejmě, že s tím jako souvisí ten vznik oligarchie, oligarchizace, ale ono je to, že jo, starší, jo, my to známe v té podobě toho, co se tady tvořilo od 90. že jo, prostě ty různý kmotři a ty různý klientelistické sítě v pozadí, které jako postupně si ochočily ty demokratické instituce. A mně se zdá, že i vlastně v kontextu naší demokracie tohle můžeme nakonec identifikovat jako ten rozhodující zlom, který vedl k tomu otřesu důvěry, teda v ty demokratické instituce, tradiční demokratické partaje a možná demokracii jako takovou. Jo. Čili nic proti tomu, jako proti té jako sociální demokracii, ale možná zdá se mi, jestli by nestálo za to ještě jakoby se zaměřit na tyhle z mého pohledu vlastně hlubší a možná zásadnější příčiny toho celého vývoje. A jak tam byla ta zmínka o tom losu, to je jako, já nejsem vůbec proti tomu, aby se vymýšleli nový způsoby, jo, ale mně se to i líbí, protože v té demokracii vlastně se tím losem, antický v demokracii se tím losem vlastně rozhodovalo, že jo. Vybírali se ty lidé do těch úřadů a člověk si říká, jestli by to nedopadlo dneska podobně, kdyby se losovalo místo těch voleb. Ale ještě podstatnější mi přijde ten návrat možná k tomu přísnějšímu rozdělení mezi tím
veřejným a soukromo ekonomicko-privátním, jo, který se mi zdá, že je prostě něco, co je takový jako úplně nevyřešený dilema, nebo možná Achillova pata té západní demokracie, se kterou asi vlastně neví rady. No. Tak jenom taková poznámka k tomu ještě. Díky moc. Pro mě byla Arendtová hodně inspirativní ty pasáže o panhnutích v počátcích totalitarismu. To jsem si jako, na to jsem fascinovaně zíral jako na anticipaci toho, co dneska vidíme. Tohle tady bych stál na Gellnerově straně, jakože mi přijde, že je historicky vykazatelný, že prostě nástup národních hnutí byl spojený s představou rovnosti, se zrušením vlastně feudální společnosti, se zrušením těch jako stabilních nerovností. To neznamená, že by tam nebyl, jo, a já jsem se to snažil říct, ale jsem to řekl skurzovicky, jo, tam jako nějaká míra nerovností s tou se počítá, tu ten národ legitimizuje, jo, ať už symbolicky tím, že třeba ty nejvýznamnější občané dostanou nějaký řád od prezidenta, jo, to se nejvíc zaslouží, nebo že se toleruje nějaká míra nerovností, ale ta se toleruje s předpokladem té rovné startovní čáry, která je samozřejmě fiktivní. Ale ta moje otázka by byla, a tímto směřuju k té odpovědi na tu tvoji druhou otázku, jako čím to, že tyhle hnutí jako jsou spojený vlastně s radikalizací těch nerovností. Jo, že dostanou k politickým funkcím Maska, Babiše, jo, ty nejbohatší. Jo, jako kdyby to bylo tak, jak říkáš, ono tak částečně je, ale kdyby to platilo úplně, tak by přece, jo, kdyby teda ten problém bylo propojení toho jako veřejné sféry, která má být teda oddělená od té ekonomiky, no, tak by pro tahle hnutí byl přece reputační problém, že dostávají oligarchy k moci in persona, že vlastně se za jejich vlády prohlubují ty ekonomické nerovnosti. Ale on to jako ukazuje se, ať už si o tom myslíme cokoliv, že to pro ně velký problém není. Že prostě jsou opakovaně voleni. A to i prostě bývalýma levicovýma voličema. Jo? Tak asi jako řekl bych, že jako byť s tebou souhlasím, že by to měl být důvod, tak se bojím, že to důvod není. Že ten důvod je, a já jsem jednoduchý člověk, tak já si představuju, že ten důvod je relativně jednoduchý. Že ten důvod je prostě v povaze těch krizí. Že jako to, co zažíváme nejpozději od toho roku 2008, je, že máme in our face jako ohromný krize a instituce, které je nejsou schopný účinně vyřešit nebo účinně intervenovat. A to mi, OK, říkám, jako jsem jednoduchý, ale jako to mi jako zdůvodnění vlastně stačí. Zejména když to tvoje zdůvodnění, který se mi jako líbí, ne úplně, ale jo, nezdílím ten antický ideál jako oddělení toho veřejného soukromí, to podle mě úplně nejde a spíš bych si představoval nějakou jako větší politizaci toho soukromího a tam se asi rozejdeme, ale jo, mně by se vlastně líbilo, kdyby ten problém spočíval v tom jako propojení těch kolonizací, těch veřejných zájmů, těch zájmů soukromýma. Ale bohužel to, co vidíme, je, že jako velký část těch aktérů ta kolonizace nevadí, pokud mají pocit, že zároveň budou spokojeny jejich zájmy. A tím pádem bych se víc sklonil k hypotéze jako vlastně nekompetence. No a tím pádem bych se taky víc, abych zkusil odpovědět na tu třetí otázku, jako tím pádem bych se klonil k tomu, že řešením není jako oddělení, jako který možná teda chápu mylně, ale jako trochu mi to implikovalo, tak nechme oligarchy, jak se někde oligarchujou, ale jak se hlavně nepletou jako do politiky, jo, tam musíme postavit nějakou zeď, která oddělí ty jejich bohatý soukromý světy od toho našeho čistého, hezkého veřejného, to je podle mě jednak jako nereálný a vlastně to ani není správný, jo, vlastně si myslím, že prostě bohatství těch oligarchů má být politizováno, jo, a to je vlastně, to jde proti té představě o oddělení. Jako odkrátce jenom, jo. Jako jedna věc je, jako já v tom se shodneme, nebo některé ty věci se nevylučují, jo, který říkáš, jako by ta neschopnost těch institucí reagovat na ty typy krizí, to vlastně souvisí s tím problémem, o kterém já jsem mluvil.
ale na druhou stranu přece jenom se chci vrátit k té rovnosti, protože ta rovnost je prostě ideálem té veřejné sféry, jo? Je ideálem toho vlastně politického života, toho politického jednání. Prostě ty Řekové to vymysleli podle všeho, jo? Prostě ten ideál isotés nebo isonomia, prostě, kde všichni občané jsou stejně oprávněným zdrojem jako moci nebo té politické vůle. A to se mi zdá naprosto zásadní. Jo? Já pořád jakoby nevidím, proč by pojem národa, který ještě zvláště je pochopený jako velmi podezřele, tak jako podle modelu nějakých jako pokrevních nebo klanových příbuzností, proč by měl být jakoby založený na rovnosti. Jo? Ale to je jenom taková jako reakce na to krátká. No. Ale pokud jde o ty oligarchy, no tak jako oligarcha, který se naplete do politiky, už není oligarcha, že jo? To je prostě problém. Čili oligarcha je definován tím, že on právě využívá tu svoji ekonomickou moc k uplatnění politické moci a v tom si myslím, že je ten základní problém. Ale odpověď na tu otázku, proč teda jako to lidem nevadí, jo, a proč je volí, podle mě ale taky vlastně se dá odvodit z toho, co jsem říkal, no protože oni nakonec si vyhodnotí, že pro ně bude nejlepší si zvolit toho despotu, toho pána domácnosti, že jo, který to nejlíp zařídí prostě, jo. To, že Babiš měl to heslo, prostě to zařídíme, jo, a budu řídit stát jako domácnost nebo jako firmu teda, tak není nahodilý, jo, protože on přímo jakoby vyplývá podle mě z této logiky toho, která se uplatňuje v té privátní ekonomické sféře, ale vlastně je cizí té politické sféře, jenomže oni jsou dneska už natolik prolnutí, jo, že nakonec prostě si může v nějaké fázi právě té nedůvěry hluboký vlastně v ty tradiční demokratické instituce, může říct ten volič, no tak já se zvolím radši toho pána té domácnosti, který to bude aspoň dobře řídit, jo, a to, že tady nebude plná svoboda, nebudou demokratické instituce, to je mi jedno, jo. Hlavně, že ta domácnost bude dobře fungovat a to jsou ty zájmy, že jo, o kterých ty mluvíš. No. Josef byl další. Jo, já jenom poznámka k tomu Kunderovi a k tomu nacionalismu. Bylo vlastně zajímavé se podívat na Kunderovi eseje v 60. letech, kdy tam vyloženě jako velebí český jazyk, jako ten poklad toho spisovatele. A potom samozřejmě tady tomhle esej už se posunul dál a už začíná psát ve francouzštině a cílí na mezinárodní publikum. Takže tam určitě vidíme v tom posun. A v tom eseji jako je zajímavý, jak vlastně bere tu západní Evropu nebo ten západ v úzovkách jako neproblematicky a říká trošičku, tak chodí tam s prosíkem v tom západním čtenáři, říká, my Češi a další národy střední Evropy jsme taky ten západ, byli jsme prostě unesený a to jiné je to Rusko a to vlastně je to, jo, to je to vymezení vůči tomu. A to si myslím, to je takový motiv, vlastně, který se v té české kultuře objevuje dost a to je ta sebedefinice Čechů skrze nějakou tu kulturní hodnotu. Takže to je jedna taková věc, která tam je. A potom k tomu nacionalismu českému, no, ono je to vlastně zajímavé, že prostě v těch 90. letech jako třeba jako je jistý návrat toho nacionalismu, třeba je takový jako překvapivě třeba Václav Klaus prostě mluví, že ona jde nahoru říp a mluví tam o českém národu a tak dále, jo. Je to v tisku prostě dobovým. A nějakým způsobem se to pořád jako vrací, samozřejmě zejména v té opozici k tomu německému, té sudetské hrozbě a vynořuje se to prostě dál a dál při volbě že prezidenta a teď se to znovu nějakým způsobem vrací. Takže no, myslím si, že i ty diskuze, které teďka třeba byly k tomu, tak mi přijde, že pořád jako v rámci i na levici, myslím si, že ta reflexe toho nacionalismu a toho vlastně té opozice vůči těm Němcům, že to ještě pořád není dostatečně zreflektované. Myslím si, že to ještě jako tam ještě zasluhuje hlubší prostě analýzu všech těch věcí, které jsou ve spojitosti s tím jako vymezení to my, Češi versus oni. Tak to je taková jako poznámka na okraj k tomu. Tak ještě budou dva dotazy a pak odpoví Ondra na závěr, Pobřeží a pak Mirek. Tak já zkrátím, vlastně hodně dotazů, jeden krátký. Řekl jsi, že noví autoritáři nechtějí nového člověka, to je jeden z těch rozdílů oproti těm starým autoritářům. A mě to přijde jako hrozně zajímavá pointa, říkal jsem si, a jak teda vypadá jako pojetí člověka v oči těch nových autoritářů. A já mám skoro dojem, že oni nechtějí nejen nového člověka, oni nechtějí člověka jako vůbec, nebo určitě se dá říct o nějakých jako těch jako prostě lidí v Trumpově okolí a těch jako dark enlightenment miliardářů a tak to je spíš antihumanistické, ale zároveň, že jo, to autoritářsko národovecké hnutí vyžaduje nějaké jako masy, které určitě
nějakou představu o svém lidství a svoji roli mají. Tak to mě zajímá. Potom teda Mirek. No, já jenom bych reagoval na tu diskuzi tady o rovnosti, nerovnosti a kapitalismu a ekonomice. Mně se vyjevily dvě věci, které to části jako problematizují nebo respektive ukazují na ty základní legitimizační znaky vlastně těchto věcí, které, tak jak jste říkali, že lidé volí vlastně Babiše, protože on to zařídí, že se budou mít líp, tak si připomeňme Rawlsovo kritérium, jako kdy jsou nerovnosti jakoby legitimní, že jo? Jsou legitimní v případě, že se ten, kdo se má nejhůř v tom systému, bude mít líp než v jiném systému, přestože tam budou ty nerovnosti. Takže jakoby legitimizační kritérium politiky, řekněme kapitalistický u Rawlse je tohle. To znamená, že tam je jakoby důvod, proč já bych volil Babiše, je ten, že bude schopnější mi zařídit, ale jako ne mě, ale jakože všem to by byl ten důvod, jakoby Rawlsovský, řekněme, jo? Že bude schopen tohle zařídit lépe. Jo? Kdybych to převedl na individuální politickou stranu, nikoli to myslí na systém, samozřejmě nemyslí na konkrétní stranu. A potom druhá věc, jak tady říkal Václav, jak kontrastoval trošku, řekněme, ten ekonomický systém s tím politickým systémem rovnosti, no, jako já mám pocit, že zase legitimizace té kapitalistické ekonomiky je dána přes konkurenci, že jo? Která je daná přes antimonopolní zákony a podobné věci, takže ta tendence rovnosti ve smyslu nějakých rovných podmínek, možnosti neustále je vlastně jakoby aby ten kapitalismus fungoval, že jo, tak ta legitimizace, která za ním stojí, je ta, že aby fungoval, tak tyhle systémy musí být pořád konkurenční, čímž neustále musíme vyrovnávat tu výhodu těch oligopolů a podobně. Jo. Takže bych neřekl, že úplně je to tak, že ten ekonomický systém jako není rovnej a ta politika je. Někdy řekl, že to může být spíš jako naopak. Jo. Ale rozhodně teda tyhle dva body mě napadly k tomu. Ještě měl něco nutného? No, měl jsem tam k otázce pojetí, vlastně přednáška byla, týkal jsem národa a pojetí národa. A myslím si, že tam doba, kdy vlastně demokratické pole bylo pole národní, vlastně v tom 19. století, ale národ působil jako emancipačním způsobem, že zapojovali nové společenské vrstvy, měšťanské, proletariát a zvlášť oné v střední Evropě, ale i v Irsku a v dalších oblastech důraz národa byl onen emancipační a šel vlastně v souladu jako vzestupem oné průmyslové moderní civilizace a současně jako ekonomický průmyslový vývoj nepřeje jako takovou tomu vzestupu emancipačnímu, národnímu. Tady padla zmínka vlastně získat toho Dark Enlightenment a zde jako mizí ona jakási ekonomická opora, oné politické demokratičnosti, onen budování továren a do 19. století pomáhal vlastně rozšiřovat onu demokratickou základnu. Dnes budování umělé inteligence jako tu demokratickou základnu rozkládá. Ta demokratická základna byla v národech, které byly utvořeny na té bázi průmyslové kapitalistické ekonomiky 19. století a to se nám rozpouští pod nohama. Tak jako co s tím? Dobře, Ondra zareaguje. Jo, díky. To jsou skvělý komentáře a dotazy. Já možná je vemu opačným pořadí, respektive myslím, že se vlastně ten poslední dotaz hodně prolíná s tím dotazem na potřebnost lidí a jakože vlastně možná jako určitá část těch nacionalistů ani ty lidi nechce a nepotřebuje. Včera jsme tady měli, že jo, s Olgou diskuzi o Putinovi, jo, kdy jako já bych asi nešel tak daleko jako ona, ale když si přečteme, jo, že kdy teda říkala, že vlastně systém vůbec nepotřebuje reprodukci, protože vlastně nepotřebuje moc lidí a tak daleko bych asi nešel, když si přečteme Atkinda, Rusko proti modernitě, kdy on říká, jako většinu bohatství v té zemi tvoří 1,5% populace, no tak je jasný, že tam hodnota lidského života
jako je prostě, jako upadá a je jasný, že hodnota lidského života upadá v kontextu, o kterém tady mluvil ty, že jo? To je pravda. A asi to je potřeba vnímat na dvou rovinách, jako poptávky a nabídky. Jako na rovině těch stoupenců toho hnutí a na rovině těch, jako kdo produkují tu ideologii. A řekl bych, že to je jakože na rovině té poptávky, na rovině těch jako stoupenců nebo voličů, je to otázka, jako hledám někoho, kdo mě v tomhle kontextu ochrání. Kdo mi dá nějakou hodnotu na základě toho, kým jsem. I když vlastně moje třeba ekonomická hodnota se trvale upadá. No a na rovině té nabídky, těch, kdo formulují tu ideologii, tak je to příslib, ano, my to uděláme a teď za ním může být spousta věcí. Za ním může být kalkul voličských hlasů, za ním může být totální cynismus a počítání kanonen futuru, za ním, jako umím si představit, že za ním i třeba jako na úrovni nějakých vysoce postavených členů toho hnutí je J.D. Vance, je nějaký typ jako autentický solidarity s lidma tohohle typu a autentický snahy. Ale vlastně to není tak důležitý, jo? Protože důležitý je to, co popisujete, že to je reakce na nějaký zezbytečňování člověka. To je bez pochyby pravda. Nevím, jestli při tom všem, jako přece jenom, jestli si to 19. století, tu emancipaci jako příliš neidealizujeme, ona v sobě měla i ten jako celkem drsnej prvek jako vyloučení outsiderů. Jako z českých dějin to známe trošku, známe to celkem jasně, tak jako ta etnická čistka, který furt jako diskutujeme o tom, jo, jakože, ale polský, slovenský a maďarský dějiny jsou snad ještě výraznější než ty český, jako taky o tom, je tady nějaká emancipace a teď nám ty místa zabírají Židi. Co s nima? Jo, jako, to je velmi brutální shrnutí velmi brutálních procesů, ke kterým pak jako docházelo. Jo. Takže byla to emancipace, ale taky to byla emancipace velmi tvrdá vůči tomu, koho ten národ prohlásil za nějaký outsiders. A řekl bych, že tady je taky nějaký moment emancipace, byť ne moc hezký, jo, že lidi, kteří se cítí být dlouhodobě zapomínaný, ponižovaný, tak prostě můžou být jako drsný, ostrý a zlý na ty, který považují za liberální elity. To je taky emancipace, byť, jak říkám, nám se úplně nelíbí, protože na nás často směřuje, ale jako, proč by to nemohlo být emancipační? Už jenom asi heslovitě to rozhodský zdůvodnění volby Babiše mi přišlo zajímavý, ale upřímně nemám k němu, co bych dodal. A Klaus je avantgarda, podle mě. Jo? Vzpomeňme si, jak jsme se mu v 0. letech smáli za jeho zpozdilosti, jo? Za to, že otevíral klimatickou krizi z toho, teď bychom řekli macinkovsko-turkovského hlediska, za bátoru, za všech. Jo, působil trochu jako bizarní, extrémní figura a ne, byl avantgarda. Jako, bohužel musíme ocenit jeho velikost, nemůžu si pomoct. A asi jenom poslední poznámka, já jsem to vyjádřil nešťastně, máš samozřejmě pravdu, že oligarcha, který by nepůsobil v politice, by už nebyl oligarchou, ale jako moje pevné přesvědčení je, že prostě někdo, kdo má takovýhle bohatství, tak prostě působí, jako je faktorem, který působí v té politice jako už jenom svojí existencí a většinou nejen jí. Jo, že ta zeď, kterou, pokud se mu to dovolí, ale já se bojím, že se mu to nedá nedovolit, pokud se to jeho bohatství radikálně neomezí. Jo, já souhlasím s tím, jenom jako s tím projektem nedovolit moci velkých peněz, jako ovládat a kolonizovat politiku, to mi je jako sympatický, jenom si myslím, že to nejde bez omezení těch velkých peněz. Že? Tak velkou zeď, aby nepronikla do politiky, prostě postavit nejde. Každopádně ještě jednou díky moc za hrozně jako inspirativní komentáře.